Jeď! Máš tu snad přechod? Tak co tady dneska máme? Auto po doktorovi z Německa. No, pěkná práce. A když se to stalo? Únor 2023. No a co je tohle? To stejný auto na prodej o pár měsíců později. Ale opravili to docela pěkně. A kdo ví, třeba to auto bude úplně v pohodě. Ale je dobrý o tom minimálně vědět. Doporučuji proto využít službu cba.cz, kde si můžete vygenerovat takovýto report a s kódem Liberecká perla máte slevu 100 korun. Přednost, přednost! Světla si rozsvíť! Vážně? Neuveriteľné. Čo si v Anglicku ty p***? Tak nemůže vidět, kámo.
To jo, no, ty vole, jsem ale srazil. Můžete zikovat, ty vole. Lidi vlastně si už tomu zaviděli. Mám já přednost. Ano. Ty vole, běž! Jeď! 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 Máš tu snad přechod? Děláš si vole, víš, že to asi jdu, ne? Máš tu snad přechod? Děláš si Tu přechod? a co tady jako víš? Máš tu přechod? Nemáš tu Ještě přechod. vidí tam jdu, vole, ještě Máš na tu to dáš, přechod? vole. Máš tu přechod? Nemáš. Tak běž do p***. Zjistil jsem, že mám v počítači hodně videí a konfliktů, řekněme bez kontextu. Buď je to starší záběr, ke kterému už jsem nedohledal info, nebo zkrátka žádné info nikdy ani nebylo. Ale tak to jsou docela zajímavý záběry, například tento.
pohodě? Chceš pomoct? Aj. No, nebudu vás víc trápit, ale kdyby vám to nestačilo a chtěli byste vidět opravdu víc zahození do příkopu, tak mrkněte na tohle video.